Vítám vás na online měření. Tadá! Dneska budeme měřit krásnou věc. Budeme měřit charakteristiku diody. Měřit ji budu já, vy budete doma měřit taky. Tak, přemýšlím, jak to udělat. První věc, povíme si, co je to dioda a jak to funguje. Už jste od pana Valtra slyšeli spoustu teoretického povídání. Pro naše účely v tuhle chvíli jsou důležitý dvě věci. Tři. První, tady to je značka. Když je to svítící dioda, dáte tam takhle dvě čárky, dřív tam byly dvě šipky, ale on to nikdo moc nepsal, tak se tam začaly dělat jenom čárky, to je svítící dioda. Když je křemíková nebo germaniová, tak se to tam nepíše, to se pak rozumí z toho, jakou má ta dioda katalogovou značku, třeba takovouhle. Jedním směrem tou diodou proud teče a druhým směrem jí proud neteče. To je pro nás absolutně nejzásadnější. Ale ve chvíli, kdy skrz tu diodu ten proud teče, tak vždycky na té diodě je konstantní úbytek napětí. Ten konstantní úbytek napětí je právě to napětí, při kterém se ta dioda otevře. A pro křemíkovou diodu je to UD jako U dioda, což je to samé jako UT0, tak to napětí je asi 0,7 V. Pro germaniovou je to míň, tam je to 0,3 V. A pro ty svítící diody, dáme LED, bývá to přibližně 2 V. Tak, důležitá věc, kterou je potřeba si zapamatovat. Na té diodě kvůli tomu úbytku napětí vždycky vznikne nějaká výkonová ztráta. A máme tady krásný úkol. Spočítám já. Máte diodu, skrz kterou teče proud 50 A. Je to obrovská dioda, třeba takhle velká dioda je někde na tramvaji. Z nějakého důvodu skrz tu diodu teče 50 A. Je to křemíková dioda, takže na ní bude ten úbytek napětí 0,7 V. Výkonová ztráta na té diodě bude úbytek napětí, nebo to prahové napětí, to, co budeme dneska měřit, krát ten proud. V tomhle případě to máte nějakých 35 W. 35 W nemůže protékat takhle malinkatou věcí. Na to potřebujete pořádný chladič. Takže typicky na těch diodách nebo na těch polovodičových věcech jsou obrovský chladiče, který pořád musí chladit jenom ty nešťastné výkonové ztráty, které ta dioda z principu má. To LED znamená light emitting diode. To je jenom tak. Vy jste taky věděli, co to zkrátka znamená. My dneska budeme měřit voltamperovou charakteristiku. To funguje tak, že máte graf, na kterém je závislost velikosti proudu na napětí. Tady budou řádově nějaké miliampéry. Tady budeme mít volty. A někde tady bude 1 volt. Ta křemíková dioda se bude asi chovat takhle. Budeme postupně zvyšovat napětí. Tady tím směrem se zvyšuje napětí. Budeme zvyšovat napětí a ten proud skoro vůbec nebude nic dělat. Až pak najednou u těch 0,7 V se to zlomí. Začne se to zvedat. Bude to hodně rychle stoupat. Takže my tady v tom místě budeme potřebovat nasekat hodně měřících bodů. A tady už je to skoro lineární ta část, takže tady nás ty body až tak nezajímají. Ale tady v tomhle místě potřebujeme to měření vyšetřit hezky přesně. Tohle bude křemíková dioda. Ta germaniová to bude mít trochu měkčí a bude to mít dřív. A ty svítící budou až někde tady. Co vy uděláte? Vy ode mě dostanete změřený body a ty změřený body z těch se sestaví graf.
tom grafu budete mít něco asi takovýhodle. Ne teda. Potřebujeme něco ostřejšího, něco takovýhodle. Tak. To prahové napětí je místo, který když uděláte tečnu z toho grafu, tak kde vám to protne 8 napětí, tak tam je právě to prahové napětí. Až to změříte, tak tady budete mít 4 jakýhle exponenciály, tak vy uděláte to, že v tom Excelu si všechny ty exponenciály protáhnete těma tečnama. A tohleto je metoda, jak graficky vyjádřit, kde to prahové napětí je. Jak to bude fungovat ten protokol? Máme zadání, změřte charakteristiky vybraných diod klasickou metodou a graficky určete jejich prahová napětí. Máme schémátko, schémátko můžete do toho protokolu si učit z toho zadání, napište tam citace, nebo napište tam citace, ale napište tam, že to je převzatý ze zadání. Vždycky, když budete někde přebírat schémata, napište, kde jste je vzali. To samé, když budete někde brát data z tabulek, napište, od koho jste ty data dostali, pokud se to neměřili sami. Postup měření. Proměnným vzorem nastavujte proud diodou podle hodnot v tabulce a odečítejte napětí. Protože my budeme hlavně vyšetřovat ty proudy, tady vidíte napětí, nic se neděje a pak najednou okolo 0,6 V se to zblázní a vyletí to nahoru. Takže my budeme dělat to, že budeme postupně zvětšovat proud. Samozřejmě budeme kroutit na zdroji čudlíkem na napětí, ale odečítat budeme proud, takže budeme se snažit nastavit tyhle ty proudy a tady budeme psát při jakých napětích se nám ty proudy podařilo nastavit. Máme diodu 1, 2, 3, 4. V měřeném předmětu budou napsané diody 1, 2, 3 a 4 a bude napsané, která je křemíková, která je germaniová, jestli byla červená nebo modrá. Dvě svítivé diody si tam dáme a křemíkovou a germaniovou. Ten odpor je tam jako bezpečnostní překážka, protože kdybychom ho tam neměli, tak nám ten proud vyletí klidně na 10 amperů a ta diodu okamžitě schoří. Takže proto je tam ten odpor. Ten odpor bude 1 kΩ. Zadání opisujete, jako vždycky. Co je tady ale novinka, protože vy jste doma a já jsem tady, tak váš úkol bude si zapnout tady Circuit Simulator. Je tam vidět. A v Circuit Simulatoru budete nastavovat sestavíte si takového bude, dejte si pozor, kterým směrem ta dioda vám ukazuje. A tu diodu si můžete nastavit germaniovou, nějaká general purpose, nějaká obecná křemíková, spínací dioda a Schottkyho dioda a pak jsou tady ještě další. Tak to uděláme jenom s tou germaniovou a s obecnou křemíkou. Já tam nastavím tady tu 1N4004. Máme i tam kiloohmový odpor a vy na tom zdroji budete postupně nastavovat napětí k zásnici. Začneme třeba na 0,5 V. Musím to dělat s tečkou. A teď, když kliknete na tu diodu, tak se vám vpravo dole, a teď to je vidět celý, tak tady se vám ukazuje proud. Tenhle ten proud je ten, co budete nastavovat. No, to bude takový nepraktický. Zkuste to nějak řádově nastavit, to, co je v tom protokolu, ať je v té tabulce, týhletý, máte 20 mA nejvíc, 0,5 mA, ale teda až do těch 20, tak nastavujte to napětí na tomhletom zdroji tak, aby postupně ty proudy tou diodou, které budou vidět tady, tak to tak zhruba kopírovalo to, co budeme nastavovat pak fyzicky na tom měřáku. Já tady dám třeba 5 V. A teče proud 4,3 mA.
Myslím to trošku víc. 5,5. Yes. 5,35 mA, krásný. Můžete si k tomu udělat ale můžete si k tomu udělat jinou tabulku, ale důležitý je, abyste pak měli graf té křemíkové diody, byla tato změřená hodnota a vedle ní byly ty vypočtené hodnoty. A zase budeme porovnávat, jak moc se to překrývá. Není to úplně tak přesný v tom směru, protože my používáme nějakou konkrétní diodu tady v tom katalogu. Problém je, že ty diody, co tam zapojujeme, tak já nevím, jaký to jsou, já jenom nevím, jestli je křemíková nebo germaniová, ale nevím, jestli je to vyloženě ta 1M4004. Pak to nějak v závěru můžeme zohlednit, uvidíme, jak nám to vyjde. Takže tady budete postupně měnit to napětí, tady máte 6 V, tak dáte 7 V. A vidíte, že proud diodou je už 6,3 A a 10 V. Tady už je 9 mA a takhle postupně proměříte celé to koleno a uděláte si ty svoje data. Není to zase takový práce, to máte za 10 minut hotový. U té první to trochu potrvá a pak to tam už nasekáte, když už budete chápat ten princip. V závěru budete porovnávat změřené hodnoty ode mě a ty, co jste si udělali v simulátoru, a ve všech těch případech uděláte tečnu v grafu. Ta tečna v grafu, to si ukážeme, jak se to dělá. Dělá se to přímo v Excelu. To má čára, tam takhle vezmete jak v malování čáru, tak uděláte čáru a vyznačíte si tam ty napětí a v závěru budete diskutovat, jestli změřený a simulovaný napětí bylo stejný. Když nebylo, zkuste se tam zamyslet, jaký by mohly být důvody, proč to nebylo stejný. Určitě to je tím, že používáme jinou diodu v katalogu, v simulátoru a jinou diodu v tom případě toho fyzického měření. Já tady vytáhnu detail. Sem to napájíme. Tady vidíte, nám jde drátek do levýho přístroje. Tady máme nastavený jako ampermetr na 20 mA rozsah, ale tady pak ještě dám Ačko, ať se nám to neplete, jak nám to ukazuje přímo ampéry. Dál pokračujeme. Kilomový odpor, dioda. Přímo na diodě odebírám ten úbytek napětí, koukám se, kolik to je. Je to nastavený jako voltmetr, rozsah do 20 V. Volty. Ten nám to bohužel nepíše ty ampéry, škoda. Připíšeme lihovkou. No, asi vidíte hezky na ty přístroje. Napětí na první diodě. První dioda je obyčejná křemíková dioda. Vidíte, všimněte si, že jsem nastavil 3 V na zdroji a 3 V jsou na diodě. To znamená, že ta dioda je zapojená v závěrném směru, neprotýká jí žádný proud, takže není žádný úbytek na tom odporu a tím pádem přímo napětí na zdroji je i na těch měřácích. Tak já ji otočím. Když ji otočím, tak vidíte, jak krásně spadne to napětí na 0,7 V. A cokoliv na tom zdroji nastavím, teď dám 5 V, 6 V, 7 V, 9 V, 12 V, pořád na té diodě je velmi malá změna toho napětí. Už to moc nestoupá. Už to budu snižovat. 5 V, 4 V, 3 V, 2 V, pořád je tady těch 0,7. 1 V, pořád 0,7. A 1 V, už je to 0,6. No a když tam je 0, je tam 0. Tak. Půjdeme postupně. Nastavíme si proud 0,5 ampéru. mA. 0,661.
voltů. Dáme ještě míň. Dáme 0,22 mA. Tak, máme 0,2. 0,613 voltů. Vydáme 1 mA. Nula celá 692 voltů. 2 miliampéry. 0,727 voltů. Pět miliampér. 0,782 10 mA 0,832 a teď dáme 20 mA. Všimněte si to napětí, tady už mám 20 V. Tady. 19 mA67, 0,9 V. Výborně, snížíme napětí. Vyměníme diodu za germaniovou diodu. Obráceně. Dobrý, už to funguje. Tak. A jdeme zase. 0 je 0, to je jasný. 0,2 mA. Tady. 0,19 V. 0,5 mA. 0,22 V. 1 mA. 0,249 V. 2 mA. 0,277 V. 5 mA. 0,321 V. 10 mA. 0,359. Já se tohle nelíbí, zkusím to ještě přesněji. No tak to vidíte, 0,36, tak to můžeme udělat jeden přesně. No to je tak citlivý, není. Jo, že pán. 20 mA. 0,404 V. Tak. A to asi stáhnu dolů. Napětí. Teď dáme svítivý diody. Začneme červenou. Nejstarší svítivý diody byly červený. Byly ty úplně první. Budeme zvedat napětí. Snad se nám rychle rozsvítí. Nic, nemám ji tam obráceně. Měl jsem ji tam obráceně, výborně. Červená dioda. 0 mA, 0,2 mA.
1,759 V. Je tam vidět, jak ta dioda svítí? Jo, bude to vidět. 0,5 mA. Jeden miliampér. 1,82 V. 2 mA. 1,854. 5 mA. Vidíte, že už krásně svítí. 1,92. 10 mA. 2 V. 20 mA. 2,147. Modrá. 0,0. Teď dáme, nastavíme 0,2 mA. Zajímavá věc, ta modrá, nic. A najednou svítí. To ještě s větším rozlišením. Vidíte, že rovna celá tato stupnice je 2 mA, tak na 8 mikroampér, jak už svítí. 2,29 V, nic. 2,3 V a už nám svítí. Ale my máme nastavit jiné napětí, tak dáme těch 0,2. 0,2 mA, 2,491 V. A už je toto prahový napětí. Zkusím snížit, jestli se tam ukáže nějaký proud ještě odmín, kdyby se měli menší proud. 0,05 mA je při 2,443 V. Tak to si speciálně u té modrý dáme navíc, jinak to nebude potřeba tady ten proud. Takže máme 0,2, máme 0,05 mA, nastavíme si 0,5. 2,531 V, 1 mA. 2,57. 2 mA. 2,626. 5 mA. 2,737. 10. 2,874.
se skoro bojím na těch 20 jít. Myslím, že kolika diodů tam. Dáme 15, nebudeme to pokoušet. 15. 2,982. U vás to možná není vidět, ale ta dioda tady úplně hrozlivě svítí. Docela mám hodně strach. Tak, to je tahle ta část. Vypneme napájení. Dioda se neohřála, to je dobrý. Vypneme ty měřáky. Nyní, jak vypadá ta tabulka? V tuhle tu chvíli máme data. Tady je krásná tabulka a teď si ukážeme, jak si představuji, že byste takovýhle tabulky mohli dělat taky. Stáhnu z toho všechno formátování, si tady schovám bokem. Takže tohle je typická tabulka, jak si to představuji. Všimněte si všude dolní indexy. Měli jsme dva proudové rozsahy. Pro tu křemíkovou, germániovou a červenou diodu jsme měli jeden. A pro modrou jsme přihodili ještě 50 mikroampér tady. Takže uděláme následující věc, já tady dám kopírovat formát, všechno to smáznu. A ještě tohleto, co tohleto, šlo by to taky udělat? Šlo by to udělat, ale to smáznu úplně. Tak, máte takovýhle čísla. Já je mám s desetinou tečkou, protože mám americký Windowsy a pak si to líp exportuje do všemožného softwaru. Vy si tam udělejte cokoliv, cokoliv vám Excel umožní. Dělám to v Excelu, nedělám to v Google Driveovém sheetu, protože se to pak špatně exportuje do Wordu zase ven. Respektive pak už to dostanete ven jenom v PDFku z toho Google Driveového spreadsheetu, tak je to lepší nechávat takhle. Takže, podívejte se, jak se to dělá. I0, podle normy teď mají být kulatý závorky, tak tam dáme kulatý. Tady bude UT0, kulatá závorka je to ve voltech. A hezky mezeru. A teď udělám následující věc. Zapnu si tam ty dolní indexy, pravý tlačítko, formát buněk, dolní index, prásk. Podívejte, jak krásný to je. Stejný tady. UT0, nebo já takhle dám UD jako diodové napětí 1. Se shiftem dvojitá šipka dole si to označím. Dolní index. Tak. A teď tohleto si Ctrl-C, Ctrl-V a tohleto si tady taky skopíruju, abych nemusel pořád zaškrtávat ty indexy. A teď si tady jenom změním ty pořadí UD1, UD2, UD3, přemýšlím, jestli to nemělo být malý D. Tady v Pro mám malý D, přijde mi to hezčí. Nemám na to názor, vyberte si, co chcete. Tak, to bylo tohle. Další věc, rozhodně chceme ty mřížky, je to pak mnohem přehlednější. A taky si potřebujeme upravit čísku řádek. Označím si všechno, ať jsou stejně široký mrchy. Tak, čísku sloupců. Teď si přidáme tyhle ty modrobílý pruhy. Někde je na to nějaká funkce, já jsem to nenašel, jak se to dělá, ale typicky dejte tam nějakou světle modrou, světle zelenou a já dám třeba hodně světlounce zelenou a je to tam kvůli tomu, aby se to dobře pak četlo ty řádky. Držím kontrol a postupně označuji jednotlivé řádky. Vyzelením to, hotovo. Mnohem líp se v tom pak orientuje. Teď dáme celou mřížku. Celá mřížka. Zde. A zvenku to ještě obtáhneme tlustě. Prásk. Nádherná tabulka. Furt si všimněte, že se v tom trochu je v tom blbě vidět. Teď označím, aby byly tlustý tyhle ty hodnoty a najednou je krásně vidět, co je vstupní proměna a co je výstupní proměna. A ještě vždycky rád si oddělím data a ty jednotlivý názvy. Možná by se dalo ještě udělat tady jedno, už mi přijde zbytečný, protože tady mám ty tlustý. Takže tabulka je, teď jak z takovýhle krásný tabulky uděláme graf. Já tohle to umáznu, ať mě to tady nepřekáží. Dáte si nový list, nebo uděláme si to sem a pak si to přeneseme na nový list. Tenhle ten list dám pryč. Takže dáme vložit.
Dejte si pozor na jednu věc. Vy tady máte... Uděláme si nejdřív jeden graf. Vždycky používejte v těch dalších bodových grafech x, y bodový, tady s tím propojením. Někde si tam dáme spojnici trendu, on se uvidí. Použijeme tenhleten. Tak, máme graf. Víte, vidíte, jak je to prohozený? My potřebujeme, aby ta osa x a y byla prohozená. Řešili jsme to s panem Suchým a nenašli jsme lepší variantu, jak to udělat, než si tady ručně naklikat ty řady. Takže si dáme křemíkovou diodu. Křemíková dioda, osa x, proudy, enter, osa y, napětí, enter. Sakra. Ne, pardon, jasně. Osa x, napětí, osa y, proudy, enter. No jeda, tohle to je už ono, takhle to známe. No jo, OK, přidáme další řadu. Teď už to dělejte fakt pořádně, pojmenujte si ty řady, ať se v tom pak dá vyznat. Germanium, osa x, napětí, enter, osa y, proudy, enter. Další, červená, velký Č, za shiftem se dělá velký Č, teda za shiftem. Já dělám vždycky přes caps lock, jestli na to nějaká jiná metoda, napište mi do komentářů. Červená, osa x, napětí, enter, osa y, proudy, enter. No, už to má ten směr. Tak, přidat poslední řadu. Modrá, modrá, osa x, napětí, tohleto. Osa y, bacha, jiný proudy, protože u modrý jsme přidali ještě tady těch 50 mikroampér. Nádherný graf. Odboucháme to všechno, tak. Tuhle chvíli máte graf, na kterém toho strašně moc chybí, ten graf je takový jako nepraktický. Takže tady tímhle tím pluskem si přidáte. Tak osy tam máme, ale ještě chcem názvy os, chcem název grafu. Byly by dobrý popisky dát, ale no, sem to zatím dávat nebudem. Chybový úsečky to je kvůli statistice, abyste viděli, jak moc se těm datům dá věřit. Mřížku přidáte, máte primární, tak přidáte ještě primární hlavní a dáte ještě primární vedlejší v obě. Tak, my jsme udělali sami. Rozhodně chceme legendu a tu legendu, prosím vás, dávejte dolů. Ono to pak ten graf na té stránce vypadá líp. Kdybychom ještě chtěli splnit si trendu, tak ta je pak tady. Tady to přepíšu, dáme si prahová napětí. Prahová napětí. Název osy. Vtipnost. Tady dáváte, v mý verzi Excelu dáváte šipku nahoru a dolů, místo doleva doprava. Prout je I0, závorka, závorka, miliampéry. Teď šipka dolů, ne doleva, se shiftem označím. A tady taky bude ten dolní index. Formát názvu osy, a to není ono, pardon. Písmo, dolní index. Nádhera, nádhera. Vidíte? Krásný. Tak, teď tady dáme UD, mám velký D, ať je to konzistentní, možná je tam nový UDX, aby bylo jasný, že jsou to různá prahová napětí, zase písmo, dolní index, je, a teď mi to bude psát ty dolní indexy všude, sakra. Tak to asi musím odškrtnout, no vyjde. Závorka, mezera, ve voltech, kulatá závorka. Tak, aby ten graf byl trochu větší, protože tohle je hrozně titěrňunkatý, tak to přesuneme jako speciální věc. Staráme tady prahová napětí. A už tady jedny prahový napětí mám tady, tak dáme dvojku. Teď si musím ukázat, jak se k těm grafům dělají ty tečny. Ložení, kde ono to je? A, výborně. Takže klepnu sem. Vložení, tady obrazce, nebo čáry, dáme čáru. Jsem to dřív dělal s obrazcem, jak snad to bude fungovat. Tak. Černou, ať je to vidět. No, nefunguje to. Tak dáme si tady tu čáru. Tady mi to nahoře trošku ujelo, tak to zarovnám.
A tady dole mi to taky trošku ujelo. Tak, černá. Třetí čára. Tak. A tady. Místa, kde to protíná ty osy, tu osu X, tak jsou právě ty prahové napětí. UD první, druhý, třetí, čtvrtý. V závěru napíšete, jaký ty prahové napětí byly. Napíšete, kolik typicky má germaniová, červená, modrá a křemíková dioda prahové napětí. Porovnáte, jestli to sedí s očekáváním. Když to sedět nebude, napíšete proč. Všimněte si, jak to tady utíká, ta exponenciála. To je způsobený tím, jak jsem tam nastavoval ty proudy. Já jsem to nenastavoval úplně přesně. Kdo si s tím dáte tu práci a podíváte se přesně, co jsem tam dal za čísla a pak podle toho upravíte tady data, tady ty proudy v tom grafu nebo pro každou parabolu, nevyšlo to v červený a v modrý, tak pro každou tu, bylo to červená a modrá? Jo, červená a modrá. Tak pro každou tu parabolu exponenciálu uděláte její vlastní proudy. Ty, který jsem opravdu nastavil, a ne ty předepsaný. To byla chyba ode mě, to jsem neměl takhle udělat. Viděli jste, jak se špatně ty proudy nastavujou. Tam stačilo jakkoliv nabouchat ty proudy a pak bychom tady místo 5 mA měli 5,2 a sedělo by to. Tak proto je to tady takový požvejkaný. Proto chcete mít opravdu hezký, tak si v tom videu najděte, jaký hodnoty tady přesně byly těch proudů a podle toho to nastavte. Pravděpodobně tam bylo trochu míň. A nebo to napětí bylo trošku větší. No, je to vidět, jak nám to tady prostě táhne doleva. A to je všechno. Ve vašem případě, vy si ještě z toho simulátoru vytáhnete další data, takže tady nakonec místo těch 4 grafů bude 8, anebo udělejte vždycky páry křemíkový graf, ve kterém to bude teoreticky, ve kterém to bude simulovaný a změřený, anebo udělejte jeden velký graf, kde pak bude simulovaný, změřený vedle sebe, ono se to bude asi dost přesně překrývat. A tady u toho germania a u toho křemíku budete mít ještě simulovaný graf hodnot ze simulátoru. Simulátor dám ke stažení přímo tady na stránky a počítejte, že celý tady ten graf, nebo celá tady ta akce, co tady teď dělám, viděli jste, že to zase tak dlouho netrvá. Vyhodujete si na to tak 2 hodiny. Teď jsme tu elektroniku dlouho neměli, to cvičení. Takže vám ten pracovní čas doslova dlužím. Protokoly se odevzdávají standardně do zadaného úkolu. A to je asi všechno. Tak vám děkuji za pozornost a naschledanou.